Takže ahoj všichni, já vás vítám u dalšího videa a dneska tu máme další storytime, opět zase. A tenhle storytime je opět z mého života, jak jinak, z mého nepodstatného, nezajímavého života, abych tak upřesnil na pravou míru. A je to příběh o mém problému s kolem. Můj problém s kolem, abychom byli v obraze. Takže to začalo už dávno, předávno, když už jsem byl ještě malý kid, tak 4-5 let mi bylo, a děda mi pořídil, nebo někdo mi prostě pořídil moje první kolo. Bylo takové malé, zelené a byly tam takový poslední kolečka. Prostě jsem na tom jezdil, po posledních kolečkách, jak by já jsem mohl jezdit, že ano. Tak jsem prostě jezdil jsem do děda, protože nikdo čas neměl, všichni chodili do práce, matka, otec a ségra se mnou nechtěla chodit. Ségra se mnou teda nechtěla chodit, měla svoje plány. Ten, kdo má staršího sourozence, nebo starší sourozenec má menšího sourozence, tak mě už tě chápe. Nevím, proč mi napadl Steven, jakože proč? Jakože on je taky starší, on má 2 mladší sourozence, ale to neřešíme. Jenom taková malinká tasovka, nevím, proč mi to jako napadlo. No. A řekl si, když by bylo asi tak 8 nebo 9, 10 možná, se řeklo, že na čase ty ostatní kolečka dát pryč. Prosím pěkně, pryč. Takže ty kolečka mi děda a táta odmontovali, dali to někam do hajzlu, nevím, kde ty kolečka skončily, možná to hodí někam do sběru, někam do šrotiště to vyšrotovat, to já ovšem nevím. A teď začalo to peklo. Já jsem se učil jezdit na kole, jenže mi to nešlo. Děda mě pustil, já jsem začal šlapat, jenže mi to nešlo. Já jsem spadl na zem, na hubu a měl jsem úplně celý obličej od krve a prostě mi to nešlo. Ať se děda snažil sebe víc, ať moc se fakt děda snažil sebe víc, jak chtěl, prostě to nešlo. Nějaký pár lidí to byla taktika, že řekli, prosím tě nedrž ho a puš ho, on pojede. A prostě děda to zkusil, ne, já jsem prostě nejel. Já jsem se myslím, že bál, že prostě spadnu zase znova a že prostě si něco udělám, vykrvácím a zemřu. Byl se prostě asi trošku naivní, ale to je jako taky jedno. Prostě učil jsem se jezdit na kole, nenaučil jsem se jezdit na kole. Nikdy jsem se to nenaučil. Ano, nenaučil jsem se to. No takže jsme si řekli, že se na to asi nekašleme, jenže ejhle. Škola, samozřejmě výlety, samozřejmě exkurze na kole a samozřejmě tohleto všechno. Testy, ty mi šly, ty se měl všechny dobře, všechny značky a takhle a učitelka mi říkala, no to ti je ale jakože docela dost jakože na něj, že neumíš na kole. A já říkám, co? Děláte si ze mě kurva prdel. A já jsem si hlavě říkal, no ale začkej, musím taky vědět i tak, ne, když jsem jenom jako chodec a jdu prostě třeba po městě, tak je tak to musím vidět, ne, nějaký značky. To je taky potřeba, ne, když jste jenom chodec, to taky musíte znát všechny značky, abyste viděli, kam máte chodit a kam ne, tak to taky musíte vědět. Takže já jsem si říkal, no dobře, ok, nechám to být. No a byly ty školní výlety na kole, ty vůbec jsem nejel, ty jsem zůstal doma, nebo jsem byl na škole, většinou jsem byl teda doma, koukal jsem se prostě na televizi a dělal jsem nějaký úkoly, když jsem teda nějaký dostal. No a tady nastala ta perkední situace, že bychom každý rok jeli na dopravní hřiště. Dopravní hřiště, prosím pěkně. Víte, co to je? Pěkná píčovina, vám řeknu. Za mě dost velká píčovina. Píčovina to je, píčovina, ještě jenom to tady řeknu. Prostě ty vole, my jsme tam přišli,
My jsme tam měli přijít ráno, už asi nevím, na kolikátou, na 8 hodinu jsme tam měli být, vždycky. A přijela tam vždycky dopravní policie, aby nás hlídala. Toho policajta si moc dobře pamatuju, vídám ho tady většinou ve městě, moc dobře si ho pamatuju, nebudu říkat jeho jméno, protože YouTube s tím je taky problém, že tady říkám něčí jména. A prostě začal ten horor. V prvních několika letech učitelky řekli, no dobře, tak neumí na kole. Tak já jsem byl jako chodec. Jenže tady nastal ten problém, že jako chodec oni se střídali. Byla první skupina a druhá skupina. První skupina šla na kola a druhá byla jako chodci. A ta druhá skupina potom se s tou první střídali, že ta druhá skupina šla na kola a ty první byly chodci. Takže já jsem si říkal, a tady to udělají jako kurva jak. A tady nastala ta další pekelní situace. Mě dali kolo, poslali mě vedle, nevím, tam bylo nějaký malé hřiště, tam mě poslali, abych trénoval na kolo. Celých 9 pojebaných let. Teda 10. Když to vezmu i s nultou obkladovou, tak celých 10 let takhle jsem trpěl, prosím pěkně. Takže jsem tam seděl, 9. třída, 8. a 9. třída, to byla konečná v tu chvíli. Dali mi kolo a poslali mě tam, jo. A co se nestalo? Oni tam seděli spolužáci, samozřejmě. A seděli tam ještě i protože ona to byla ještě jiná škola. Protože kousek dál byla ještě jiná škola a ona tam zrovna byla taky. Takže oni tam přišli, my jsme se jako spojili s jednou školou. A 9. a 8. co na to kašlali, jak z naší školy spolužáci, tak i z té další školy. Oni se spojili, sedli si vedle. Byl tam nějaký kluci, který jsem viděl úplně poprvé v životě v tu chvíli. A já jsem se učil si na kole. Padal jsem, nešlo mi to. Oni se smáli jak čuráci, ty vole, samozřejmě. A já si říkám, ty vole, do prdele, musíte na mě tak čumět. Já už jsem dost to chutí jim říct, ať na mě tak nečuměj. Nebo prostě uviděj. Pro mě byla dost velká úleva, když jsem zjistil, že je konec. Někdo se o to sunu nebavil, žádní spolužáci, učitelé, o tom kole, nic. Prostě bylo potom a my jsme šli zpátky do školy a učili jsme se a to pro mě bylo vysvobození, dámy a pánové, asi takhle. Jenže to nepokračuje, to má ještě takovou malinkatou dohru, by se dalo říct, takovou malinkatou tečku na závěr, co se mi dělo s kolem. A to se mi stávalo, když jsem byl ještě s tou takovou jakože dobrou partou kamarádů. Někteří možná víte, o čem mluvím, někteří možná nevíte. A to je to, že oni měli kola, jezdili jakože na kole. A oni chtěli taky, abych jezdil na kole. Tak jsem si řekl, OK, tak to zkusím. A kámoš, který se léta znal, možná ještě léta znám, protože respektive, aby se to lépe pochopili. Tak on mi to počil a chtěl mi učit jezdit na kole. Já mu říkám, ne, nezlob se, promiň, já na to kolo prostě nevlezu. Já na to kolo prostě kurva nevlezu. A oni prostě všichni, prosím tě, nebuď srát, ty vole, tak na to prostě sedni, my tě naučíme jezdit na kole, prosím tě, co na tom je. No, tak já jsem si prostě sedl, šlapal jsem, oni mě pustili, bum, na zem, jinak to neskončilo. Takže po několika takovýchto zkušenostech, kdy mi řekli, že jsem naprostá poseroutka, by se dalo říct, no, oni to řekli jinak. Oni to řekli jinak, bylo to prostý slovo, ale já už to nechci rozvírat,
prostě mi řekli, že jsem naprostý srab a všechno a prostě se na to vykašlali, já jsem na to taky vykašlal a vykašlal jsem se potom i na ně, protože to s nima nešlo. Potom vždycky, když jeli na kole a viděli mě, jak jdu kolem, tak schválně na mě koukali a dělali takový na schvály na kole a ještě neměli helmu a prostě my to prostě chtěli dát sežrat, že prostě oni něco umí a já to prostě neumím. A já jsem si hlavně říkal, no a co jako, tak prostě na kole neumím a vy jo, co si tím jako chcete dokázat? Já říkám, dobře, tak neumím na kole, no a co, vy jo? Já říkám, tak já něco umím a vy taky ne a budu to tady jako před váma předvádět, nebo co jako, no nebudu ne. A já si prostě říkám, proč? A oni prostě mi to chtěli dokázat, ne? Že prostě jako úplně to chtějí dokázat, že prostě já něco neumím a oni to umějí. A já jsem si úplně říkal, no a co, tak umíte jezdit na kole a mě to prostě nezajímá třeba ani. Tak umíte jezdit na kole a mě to třeba ani jakože nezajímá, že jo? Protože jsem si říkal v hlavě, a komu to jako cpete? Já třeba to ani nechci vidět, že třeba umíte na kole, že jo? Proč mi to jako nutíte třeba, jako, já jsem si v hlavě prostě párkrát říkal, strčte si to kolo, třeba klidně i do prdele, ale mě to je prostě jedno. Vy umíte prostě jezdit na kole, já ne, ale mě to je naprosto úplně jedno, co to tady jako předvádíte za hovadiny. A já jsem si v hlavě říkal, až z toho kola spadnete a rozbijete si hlavu, tak mě to zajímat nebude. A taky jsem si hlavě říkal, že se to stane že se to někdy stane jakože přede mnou, že prostě spadnou na tu hlavu o obuvník a rozbijou si hlavu. Tak jsem si prostě řekl, ani pomocnou ruku vám nepodám. Nechám vás na tu chodníku vykrvácet a prostě nepomůžu vám, ať prostě vykrvácíte na tu chodníku, prostě uvidím, že prostě spadnete, jdu pryč a nechám vás zemřít a je mi to jedno. Ale teď bych to neudělal. Teď možná bych to udělal a šel bych za to do kriminálu a teď bych to neudělal. Tak bych prostě šel a pomohl, i když by to bylo pro mě těžký za ty léta, co mi provedli, jako. Furt mluvím o té partě, o těch kamarádů, byla tam jedna taková holka, potom tam bylo pár takových kluků, který furt následovali, potom pár nějakých dalších holek, který následovali. No tak tahle mě to dělala, že furt to dokazovala a já říkám, ale mě to je kurva jedno. Fakt jak jsem říkal, strč si to kolo třeba do prdele, ale mě to je jedno, co to tady jako předvádíš, mě to třeba ani jakože nezajímá. Takže prostě, tak no. A já si uvědomuji, že se na to video může koukat, jo, že se na to může kouknout, ale mi to je prostě jedno, prostě oni mi sebrali kousek dětství, zničili mi kousek dětství a já prostě se s ním směřuju jakože trošku i do dneška. Prostě ve mně to pořád je, já se s tím nedokážu jakože prostě smířit, protože oni mi zničili dětství a ve mně to pořád je, jo. Pořád to ve mně je a pořád to vlastně zůstane. Ve mně pořád je taková ta jizva, že prostě to nebyli kamarádi, ale že prostě to byli, já nevím, prostě nějaký děcka, který mě prostě měli jen pro pobavení, jo, nebo jak to říct. Určitě to všichni taky znáte, určitě se taky všichni jste vlítli do takové jakože skupiny lidí, no takže asi tak. No já bych to viděl asi na konci toho videa. Já se vám chci omluvit, že to je trošku kontroverznější. A pokud se ptáte někteří, jak teda budu učit své děti na kole a že budu mít, když na něm neumím, mě se neptejte. Tak prostě je bude učit moje manželka, nebo já nevím. Nebo takhle respektive, ona bude moje dítě bude na kolo a já s manželkou je budeme učit společně. Ale já prostě na kole neumím do dneška, nenaučil jsem se to a upřímně je mi to úplně jedno. Pište si do komentářů, co chcete, mě to prostě nezajímá, já na kole prostě neumím a nebojím se to přiznat. Prostě nebojím se to přiznat, mě to nevadí, neumím na kole, já rád chodím pěšky. Tak. A takhle bych to ukončil, končím diskuzi, končím konverzaci a já jsem teda rád, že jste se na toto video podívali. Pokud se vám toto video líbilo, tak dejte like, pokud ne, tak dislike. Můžete dát i odběr
dejte i zvoneček, aby vám žádné další video neuniklo. Pošlete to i svým kámošům a třeba něco třeba nového dozví, nebo pokud je zajímá třeba můj život, i když si myslím, že by je nezajímal můj život, ale OK. A já se budu těšit zase u dalšího videa, zase příště. Ahoj.